Takže ahoj, já jsem Xilik.cz a tímto bych vás chtěl přivítat všechny, kdo se na tohle video díváte u svého prvního videa, a to je zaměřené na hru Soul Ion Free to Play, která má vážně dobrou grafiku na to, že je to MMORPGčko, a takže se můžeme pustit do hraní. Tady v této hře Ionu máte na výběr mezi dvěmi rasy, takže Asmodiáně a Elios. Asmodiano jsou v úvozovkách ti zlí a Elios ti hodný, tak se na to můžete předkouknout, jak jsou Asmodiáni oblečení a jak oni, prostě Elios hrdinský národ a Asmodians prostě jakože zlá podřadná rasa a jakože temný elfové, takže si to za ně vezmeme. Tady máte nějaká, že můžete vytvořit jenom jednu rasu na každém serveru a můžete mít jenom 2 servery, na kterých hrajete, pak už vás to nepustí, to si musíte koupit nějaký ten premium účet. Takže hra do vytváření hry, teda postavy. Takže hnedka na začátku máte na výběr ze 4 klásek, profesí, což je Priest, Mage, Scout a Warrior. Si jméno. Zkontrolujeme, můžeme použít. A ještě si můžeme zvolit hlas. Takže si ho volíme takhle. Jste asi možná neslyšeli, ale já jo, a ten zní dobře. Si vybereme toho Warriora, dáme Start. A když si založíte, tak si zadáte svůj PIN, prostě, který by měl být pro vás snadno zapamatovatelný, musí být 6 až 8 těch značek. Máte tady v těch okénkách, takže jedu. Čekat, mám to blbě. Tak. A už se pouštíme do světa Ion. Pardon, že se mi to intro seká, ale já ho přeskočím, aby jsem nezdržoval ten čas, který mám na natáčení, když tak se ani můžete kouknout. Takže tady to help odklikneme. Takže vidíte, objevíte se tady v TT, tady v té oblasti. Jak vidíte, můžete si vytvořit i úplně takového malého prcka. A jak teď potříte, tohle byste na českém serveru nikdy nespatřili, hnedka na spawnu, že by bylo tolik lidí. Takže vydáme se plnit questy. Takže vidíte, co můžete za to dostat. 160 a 130. Takže jedem. A budou vám přiděleny křídla. U Asmodiánů jsou to temný černí havraní. A Elios mají prostě andělský křídla. Prostě vyzobrazený jako ty hodný. Takže jednoho už máme. Takže se vydáme dál. Tady vidíme. Co to je? To ani nevím. Mage. Co to má být? To má asi premium. Nevadím, takže už máme druhýho raidera osvobozenýho. Dostali jsme Elík na život. Jdeme dál. Tady jsou 2 raidři, takže by mi mohlo nějak pomoct. Takže už potřebujeme jenom jednoho raidera. Takže
A máme hotovo. Tady sice dostáváte od příšer málo zlata, ale od těch questů už pak dostáváte víc. No a v Aeonu, když si zvolíte jakoukoliv klásku, tak ještě s vámi tady chvíli budu, no. Ale nevím, co ještě o téhle hře říct. Snad jen to, že byste si ji taky mohli stáhnout a někdy bychom mohli třeba zahrát. Jelikož nejrád hraju sám, takže přijmeme questik. A mý kámoši to jaksi hrát nechtějí. Proč to nemůžu přijmout? Od jakýho je to levelu? Od dvojky? A proč to nemůžeme přijmout? Nevadí. Takže... Kam teď? Takže, jak vidíte, teď jsem jaksi něco zmáčkl World Map a vidíte tady ty dynastie.